Čtvrtý československý prezident Klement Gottwald. Klement se narodil v Heroleticích u Vyškova jako nemanželský syn chudé dělnice. Vystudoval se ve Vídni truhlářem a zároveň se účastnil činností mezi sociálně demokratickou mládeží. Za první světové bojoval za Rakousko-Uhersko, ale pak v roce 1918 dezertoval. Po vzniku Československa ještě 2 roky sloužil v armádě. Klement byl však ambiciózní a začal ho to táhnout politice a novinařině. Do KSČ vstoupil roku 1921. Byl členem tzv. Karlínských kluků, se kterými se roku 1929 dostal do čela strany. Poté po vzoru Stalina zahájil stranické čistky. Po Mnichovské zradě byla KSČ zakázána a Klement odletěl do Moskvy. Tam pracoval na osvobození Československa, ale i posílení vlivu Sovětského svazu u nás. Po válce se vrátil do Prahy, kde se snažil posilovat vliv KSČ. Vyvrcholilo to tím, že v únoru 1948 převzal moc. Tady to máte popsané, jak to probíhalo. I hned na to začaly nové čistky.